A mohl bych ty dezinformátory vidět? Baj Vidlák 22. července 2023. Tak nám tu probíhají protiukrajinské pochody, na kterých se křičí docela slušně provokativní hesla. Jakože Ukrajinci tady nejsou doma, že se jim brzy postaví černá síla, že Putin je nejlepší. Policie si zároveň pochvaluje, jak to bylo klidné a bezpečné. Ten stejný ministr, který prý nebude mít slitování s těmi, co se na demonstracích chovali slušně, je tentokrát s prací pomáhačů a chráničů nadmíru spokojen a je rád, že policie nebyla přítomna, aby se nálada ještě nevyeskalovala. Samozřejmě to neprošlo. Jak s oblibou říkám, dneska je každý reportér. A tak jsme si všichni mohli prohlédnout videa přímo z centra dění v Krupce. Tentokrát ovšem Rakušan netvrdil, že jde o dezinformační video, na rozdíl od zásahu na schodech do Národního muzea. Když se pak ukázalo, že romská demonstrace byla asi tak stokrát radikálnější než Rajchlova demonstrace, začalo být mezi pravdomluvnými českými interviewky živo. Sakra! Jak se tohle mohlo stát, že? Oni na to v souladu se svými konsenzuálními narrativy přišli hned. Rómové podlehli dezinformacím, které se mezi nimi šíří tak rychle, že to budou muset řešit experti. Mazaní dezinformátoři využili situace, že jistý Ukrajinec ubodal jistého Róma a už v romské komunitě šíří svoje poplašné zprávy. Tedy nechci být jízlivý, ale něco špatně je, ne? Všichni ti usvědčení dezinformátoři, co jimi novinky posledního půl roku straší veřejnost, se na těchto pochodech vůbec nevyskytují. Tedy pravda je, že jakýsi pravdomluvný liptard mě přikreslil k fotce z Rómy. Ale smůla, vůbec jsem tam nebyl. Nikdo mě ani neoslovil, nemluvil jsem tam a nedával jsem našim spoluobčanům z GET ani žádné pánské rady. Jindra Reichl také nějak mlčí a to je přece dezinformátorský arciábel, Hitler, Stalin a Putin v jednom. Hovorková očafra tam už kroužila kolem a moc ráda by zase udělala nějakou Jindrovu karikaturu. Ale on tam sakra jaksi nepřišel, nevyjadřuje se k tomu a jeho lidé také ne. Maximálně tu a tam někdo jízlivě poznamená, že nám chráněný živočich žere chráněnou rostlinu. A všichni ti aktivisti najednou nevědí, co s tím. Saša Uhlová spustila nářek, že Rómové se teď spojují s těmi, kteří je nemají rádi a nasírají ty, kteří se jich zastávali. To je překvapení, Sašenko, viď? Rómové jdou najednou v jednom šiku se skiny a pro všechny ty profesionální romské neziskovky mají jen velmi šťavnaté nadávky. Kde se stala chyba? Kde jsou ti dezinformátoři, co teď aktivizují romskou komunitu? Já myslel, že naše evropské hodnoty, manipulátoři, demagogové, reflex, respekt a Česká televize spolu s Krytem už dávno všechny Putinovy slouhy odhalili. Minimálně o tom neváhali psát. Sestavovali jejich seznamy, vláčeli je bahnem, lhali o nich, až se jim od huby prášilo. A ejhle, najednou to vypadá, že v mezičase tu mezi Romy běhala nějaká úplně jiná, doteď nezmapovaná parta Putinových agentů, kteří hezky potichu agitovali tak šikovně, že teď Rómové klidně volají nahlas, jak milují Rusko a jeho vůdce. Přitom mezi Rómy přece působí henty pokrokové neziskovky, ne? Už 30 let mezi nimi pracují, aby nevznikala géta, aby měli lepší život, aby se nepřizpůsobivé menšiny stala přizpůsobivá menšina. Pravda, vůbec se jim to nedaří. Gét je u nás pořád čím dál víc. A Rómové jsou na tom hůř a hůř. Ale sakra, tak alespoň svůj rajon mohli mít zmáknutý, aby jim tam nelezla nějaká jiná parta a brala jim jejich skvělý biznis cizím neštěstím. A ani to nezvládli. Putinovi agenti, nevidění a nečekání, to nějak zmákli a ještě udrželi v tajnosti až do té chvíle, kdy si velký šéf usmyslel, že je čas začít s protiukrajinskými pogromy. A zřejmě to bude docela slušný oddíl. Jindra Reichl je proti nim docela břídil, protože pořád mluví o českých zájmech, české cestě, zřejmě je návnada pro debilní novináře a ještě debilnější vyšetřovatele a úplně nejdebilnější ministry vnitra a spravedlnosti,
aby jim unikl Čepiga s Mikšinem, který od Vrbětic agitují mezi Romy. Já tedy nejsem žádný odborník, ale nevšiml jsem si, že by zrovna Romové byli pilnými přeposílateli řetězových mailů. Mezi přáteli a sledujícími na Facebooku nemá moc lidí s romským příjmením. Diskutéři u mě na Kidech se také zrovna nejmenují Gyňa, Lakatoš nebo Horvát. Jsem původem ze Sokolova, takže mám spoustu romských přátel, ale pokud vím, jen jeden z nich má nějaké povědomí o mém blogaření, a to jen proto, že pracuji jako programátor pro mého bratra. Také bych řekl, že většina Romů má doma televizi a sleduje českou televizi stejně pilně jako běžní liptardi. Dokonce možná i o dost více. To víte, nezaměstnanost, to máte koukání do bedny, víc času. Ale nějak to tamní režimní propaganda asi nefunguje. I když mezi ordinací v Růžové zahradě a výměnou manželek spou krátké zprávy o tom, jak milujeme Evropskou unii. Mezi Romy je nějak málo pražských kavárníků. Takže si to zhrneme. Romové nečtou henty dezinformační blogy. Prakticky žádný státem ocejchovaný dezinformátor mezi nimi nepůsobí a nemá u nich žádné slovo. Naopak už tam 30 let působí ty nejsprávnější neziskovky, které jsou stejně dobré jako lidi od Boha Kartouze, Jana Čulíka a dalších liberárních imbecilů, kteří měli vždycky plnou hubu lásky k naší rasové pronásledované minoritě. Použila se pozitivní diskriminace, nalili se mraky peněz, aby géta nebyla. Dokonce i památník v Letech dostali. A oni teď dělají pochody, kterými projevují lásku k Putinovi a vyslovenou nelásku ke všem těm, kteří se o ně 30 let moc hezky starali. A jediné, co naši experti dokáží vymyslet, že za to můžou dezinformátoři, o kterých předtím nikdo neslyšel a které nikdo ani neviděl. Hoši, ono je to celkem jednoduché, jen se pro tu samotnou korektnost nesmí říkat. Za 30 let se Romům ve skutečnosti nepomohlo, jen si hodně bílých udělalo z jejich chudoby biznis. Ať už jako majitelé ubytoven, exekutoři nebo pracovníci neziskovek. Gét přibývá, Romům se žije hůř a hůř a mají už ztracené 2 generace. A i když se k ním dostanou především keci z České televize, Novy, Primy, jsou to pro ně takové žvásty, že nepotřebují vzdělání, aby věděli, že se jim prostě lže. Jejich realita se od té televizní liší tak moc, že považují za pravdu spíš opak toho, čím se vykecává Tabery, Šídlo a jejich pohůnci. Nebylo zapotřebí žádných Putinových agentů. Tady si ojrohodnotní novináři a pravdomluvní chvilkaři vystačili sami. Mleli prostě takové kraviny a romští pracovníci se chovali tak povýšeně, různí díleři tak lišácky zneužili jejich prostory a vnutili jim nevýhodné úvěry. Majitelé ubytoven byli takové svině a exekutoři taková hovada, že si takový Rom prostě řekl, že než mít takovou demokracii, to už raději Putina. Ne, nejsem odborník na romskou otázku, ale prožil jsem větší půlku života vedle romských gét. Žil jsem vedle nich, žil jsem mezi nimi, nebral jsem za to peníze a tak jsem měl čas se rozhlížet. Jednu věc vím jistě. Dezinformace můžou mezi Romy hledat od nevidím do nevidím, ale nikam to nepovede. Ale bude to rozhodně levnější, než se skutečně snažit věc řešit.